Milí přátelé, dovolte mi, abych dnes v léčivém podcastu přivítala vzácného hosta, který poprvé přiletěl do České republiky, aby poznal nejenom krásy naší země, naší matičky Prahy, nás přítomných, ale aby nás také poctil svým duchem, svým poznáním a tím, co on přináší pro lidstvo. Reverend Bill McDonald je mystikem, duchovním učitelem kriya jógy, spisovatelem, oceňovaným básníkem a také válečným veteránem z Vietnamu. A já jsem moc ráda, že se tady dnes budeme setkávat zase možná na jiná témata, než na která jsme v léčivém divadle či v léčivém podcastu zvyklí, a vítám tady a děkuji za to, že zprostředkovala toto povídání i Lucie. Tak jdeme do toho povídání, jdeme do zvláštního příběhu Billova, který už od samého počátku nebyl úplně snadný, protože jeho dětství bylo velmi náročné a zároveň i velmi probuzené, což později ve svém životě zjistila. Možná poprosím, Lucie, vás, abyste, než začneme povídat s reverendem, vy divákům představila ten jeho začátek toho života, tu zvláštní chemii, kterou si on v sobě do svého příběhu nesl. Byl vlastně, měl velmi náročné dětství, ale v 8 letech prožil klinickou smrt. A to vlastně určilo ten život dál. Jemu selhaly ledviny, plíce a byl docela do nemocnice. A tam ten první večer hned umřel. A vlastně ten zážitek, který měl, ve kterém viděl dalších 50 let svého života, vlastně rozhodl o jeho další cestě. My jsme teď s Lucí hovořili o začátku vašeho dětství. We have been talking about the beginning of your life, about your childhood now. O tom prvním zemření, které jste si přichystal. About your first death that you've experienced. First of 3 deaths. Yeah. To byl první ze 3 smrtí. Dying's the easy part. Umírání je ta snadná věc. Coming back alive is the trick. Ale ten trik je vrátit se živý zpátky. Ano, ve svém představení o životě po životě hraji, že je mnohem snadnější na svět přijít, že je mnohem těžší na svět přijít, než ze života odejít. Mm-hmm. Že to je lehkost. She said that in her performance Life After Life, she acts about, or the story is about, it's much easier to come, much more difficult, mnohem těžší, but much more difficult to come to life than to leave it. Oh, easy to leave life. Je snadný opustit život. Yeah. But staying on the other side, not your decision. Ale to, že zůstanete na druhé straně, to není vaše rozhodnutí. You think you have a choice. Myslíte si, že máte výběr. But karma calls you back. Ale karma vás zavolá zpátky. Your destiny. Váš osud. Your, as they call it in India, your dharma. What's your purpose? Váš smysl života. Pamatujete si na ty prožitky těch vašich 3 odchodů na druhý břeh? Byly tam nějaká setkání s andělem strážným nebo s příbuznými, kteří třeba vás už předešli v té smrti? Do you remember all those experiences? Were there any meetings with your deceased ones or angels, anyone who died before you? I remember my experiences. Vzpomínám si na své zážitky. Each of the 3 different ones were totally different. Každá z těch smrtí byla naprosto rozdílná, jiná. One at 8 years old. Jedna byla v 8 letech. One at 58 years old. Když mi bylo 51. And one at 2011. A jedna byla v roce 2011.
and I don't have any clue what age that was. Se nepamatuju, kolik mi bylo. Old, Byl jsem asi starý. old. But I have found, because I talked to probably 2,000 or more near-death experiencers, Ale zjistil jsem, protože jsem mluvil asi tak možná s 2,000 lidma, kteří prožili klinickou smrt, that depending on your religion, že závisí to na vašem náboženství, what country you're from, odkud jste, your belief system, váš systém víry greatly influences what you see and experience. hodně ovlivňuje to, co vidíte a co zažíváte. It seems that the divine Zdá se, že božství is very accommodating dokáže přizpůsobit ten zážitek pro to vás, make us feel comfortable on the other side. aby vám tam bylo dobře. So if you believe in Jesus, you'll probably see Takže Jesus. pokud věříte na Krista, tak ho tam pravděpodobně uvidíte. If you believe in angels, there'll probably gonna be angels. To budou anděle, tak tam uvidíte anděle. If you're waiting for your mother and your dog to be there, probably be there. Očekáváte, že tam bude vaše matka nebo váš pes, tak je tam pravděpodobně uvidíte. A koho jste tam viděl vy? And who did you see? None of the above. Nic z toho. Totally different. Úplně jiný jsem to měl. Jaký? What was it like? The first one I had A ta první, as a child, 8 years old, když mi bylo 8 let, I just got operated on, left alone. a byl jsem zrovna po operaci a byl jsem tam ponechát sám. They weren't expecting me to live. Vůbec nečekali, že to přežiju. Went to sleep in pain, Usnul jsem z bolestí and the pain stopped. a pak ta bolest přestala. The darkness in the room went to light. A ta temnota v té místnosti se změnila ve světlo. And I was above my body, Byl jsem nad svým tělem, little child's body below me. pode mnou bylo malé dětské tělo, But I knew even at that age, ale i v tom věku jsem věděl, that's not the real me. že to nejsem ve skutečnosti já. I was a consciousness. Já jsem byl vědomý. And there was no separation between life and death. It was instant. Nebylo tam žádný rozdělení mezi životem a smrtí, byl to okamžitý. There's no dying and then waiting to, it's dying and nothing. You're still alive. Nebylo tam žádný umírání a čekání, bylo to prostě umírání a najednou život. Pořád jste byla na životě. v životě. Now it makes my experience different than others, Což je mojí zkušenost trošku odlišuje od ostatních. is most people have a look back on their life to see how they lived it, what they need to change. Protože většina lidí se podívá tam v tom stavu na ten svůj život zpátky, aby ho viděli, aby věděli věci, které mají změnit. But at 8 years old, Ale v 8 letech not much to look back on. tam nebylo moc na co se dívat zpátky. But instead, Místo toho I had a look forward jsem se podíval dopředu. 5 decades, 50 let. 50 years. Saw various things in my life, major points. A viděl jsem hlavní body ve svém životě budoucnosti. The woman I'd eventually marry, Ženu, kterou jsem si nakonec vzal, my children, moje děti, assassination of President John F. Kennedy, vraždu Johna F. Kennedyho, Vietnam War, vietnamskou válku. and seeing myself in it. A viděl jsem se v ní, v té válce. Major events in my life. Prostě základní body v mém životě, události. And what's interesting A co bylo zajímavé, is 50 years to the very day, že přesně za 50 let do toho bodu dalšího, second near-death experience, druhá, 50 years later, at the end of all that, druhá klinická smrt, přesně za 50 let od toho bodu. I was in India. Byl jsem v Indii, I just went to Babaji's cave, právě jsem byl u jeskyně Babajiho, which is up in the Himalayan mountains. což je nahoře v The one that's talked about in the book Autobiography of a Yogi. Je to světec, ve kterém se píše v autobiografii Yogína od Yoganandy. So when I was 8 years old and in the hospital for a year, A mě bylo 8 let a byl jsem rok v nemocnici. that was one of the things I was aiming for in the future. A to byla jedna z věcí, kam jsem směřovala v budoucnosti. I wanted to go there. Chtěl jsem tam vždycky jít. 50 years later, I was there, A za 50 let jsem tam byl, coming back, had a heart attack, vrátil jsem se v té jeskyně, dostal jsem infarkt fell off a 30-foot cliff, a spadl jsem Down a canyon. skály do kanionu, big boulder,
na velký kamen. And once again, A najednou zase I'm above my body, jsem nad svým tělem. looking down at that poor body, Dívám se na to bojí tělo. saying, I'm glad that's not me. A říkám si, to jsem rád, že to nejsem já. And like the first one, A stejně jako první. there was this great feeling of tremendous, unbelievable love. A stejně jako u té první, tam byl neskutečný pocit neuvěřitelné lásky. That's the thing that's the same in all these near-death To je ta experiences. věc, která spojuje všechny ty jeho klinické smrti. When you're on the other side and you feel the universe hugging you, it's just, Když jste na druhé straně, tak cítíte, jak vás objímá vesmír. you'll never experience love Nikdy like that ever. nezažijete takovou lásku jako tam. So when I fell off the cliff to go back to India, Zpátky do té Indie, když jsem spadl z té skály, I'm looking down and I said, oh my God, the body's all laying on the rock. jak tam je to skřivené tělo na skále. And all of a sudden, I'm looking down and I see a large cobra snake crawling across my feet. A najednou se dívám dolů a vidím tam obrovskou kobru, jak se plazí kolem mých nohou. A big cobra snake. No, a very big cobra snake. Hodně obrovskou. Huge. But I felt so much love Ale for that cobra. já jsem pro tu kobru cítila tolik lásky. No fear, Žádný strach, love. jenom lásku. And I wanted to hold it. I wanted to grab it. I wanted to touch it. Chtěl jsem si ji dotknout, chtěl jsem ji vzít do dlaní. And it was like, if you got in Czechoslovakia, like ambulance drivers, you know, they have a heart attack, clear, start the heart. Je to stejné jako když vás resuscitují elektrodama. Nastartuju vám srdce. Jo. Exactly. Jumped up. It was the love for that snake that jump-started my heart. A ta láska pro toho hada bylo to, co znova nastartovalo mé srdce. I jumped up and I started grabbing the snake. Jsem vyskočila, snažil jsem se ho chytit. And I'm grabbing the snake like this with my fingers that far apart because I can't get him to touch. It's bigger than that. Ten had, chtěl jsem mu zajít do dlaní, ale nemohl jsem Co? spojit prsty, jak byl. That's why I say it's big. To říkám, že byl velký. It kept slithering through my hands. Proplétal se mýma dlaněma. Now, this is a live cobra in India, big fangs. Živá kobra v Indii. And I'm following it through the grass, grabbing it, Následoval jsem jí trávu, snažil jsem si ji chytit. till it finally goes into behind a little waterfall and curls up and looks at me, curls up. Až nakonec tam se připlazela k nějakému malému vodopádu, povstala a dívala se na mě. There was much more to that story, but the bottom line was love brought me back. A to o tom příběhu je, ten je trošku širší, ale to hlavní, co v tom je, že mě zpátky vrátila láska. And I didn't understand the love for a cobra. Nechápal jsem v ten okamžik lásku k kobře. 2, maybe 3 weeks later in India on my travels. A 2 nebo 3 týdny v Indii později, když jsem cestoval, Now notice, a typical man, I didn't go to the doctor. vidíte, že jsem typický muž, prostě nešel jsem doktorovi. I continued my journey. Tak jsem pokračoval v té cestě. I'm up. I'm good. Bylo mi dobře, nic mu nebylo. I go to the desert, Šel jsem do pouště and there's this sacred place, and there's a woman with a basket of cobras, a basket. tam bylo takový svatý místo a tam byla dáma s košíkem kober. About the size of this tabletop. Přibližně velký jako ten stolek. And she's got a bamboo stick and she's hitting the basket. A měla bambusovou tyčku a boukala do toho koše. And all these snakes, about 7 of them, I didn't count them exactly, but about 7 snakes A bylo tam asi 7 hadů, nepočítala jsem je, ale bylo asi 7. were coming up. Vezli ven. I was so angry at the lady Já jsem byl tak naštvaný na tu, for doing that to dělám to the snakes těm hadům. that I ran over there, Tak jsem tam doběhl, yelling at her, swinging my arms wildly, křičel jsem na ní, házel jsem rukama. standing on top of the basket. Stál jsem na vrcholu toho košíku. One snake crawls up my leg, gets under my shirt, wraps around my stomach. Jeden z těch hadů vylezl pod tričko a omotal se mi kolem břicha. And another slithers up
and wraps 3 times around my neck, Druhý se proplazil, 3krát se odmotal kolem mého. and then comes up with his fangs and his mouth open. And I turn to look, A jeho hlava byla přímo můj s otevřenou tlamou. and I feel its tongue on my eyelash going, A cítil jsem jeho jazyk na mých butterfly kiss, right? motýlí polibek. And I turned and looked at this snake. Podíval jsem se na toho hada. It's open mouth, 2 fangs, Otevřená tlama. Byl jsem that far from my eye. kousíček ode mě. And I felt so much love. A cítil jsem Crazy. lásku. Crazy, crazy. And when I looked inside the snake, Když jsem se podíval dovnitř toho hada, I saw this dark tunnel, tak jsem viděl tunel, like a sacred cave. jako svatou jeskyni. And I just went inside a meditative state. A tak jsem tam vstoupil do meditativního stavu. Have no idea that how long I stared, Nevím, jak dlouho jsem tam zíral do toho tunelu. but I felt so much love for that snake. And it wasn't until I went to an ashram years later A cítil jsem tolik lásky pro toho hada a nebylo to do té doby, dokud jsem nepřišel do ashramu pár let potom. when the guru picked out my personal room at the ashram. Když můj guru Guru picked out the room at the ashram for me. I was going to stay. Když mu guru vybral místnost v tom ashramu, And he says, "This is special for you." a tohle je pro tebe speciálně, And it was the only room with any artwork in it. a byl to jediný Pictures, only one with any art. no art. No, it's only one. Only one. Only one. My room. A v té jeho místnosti byl jenom jediný obraz. And he said, "You'll understand this." And he opens the door, A říká, ty budeš rozumět tomuhle. and there's Lord Shiva with a cobra wrapped around his neck like this. A tam byl obraz Lorda Shivy, jak má obtočenýho hada kolem krku. And he explained to me about the Kundalini energy, A vysvětlil mi o cobra being the symbol of that. kundalíny a o tom, že kobra je symbol té energie. So, the third near-death experience, Zážitek. I was back in India. Byl jsem zpátky v Indii. I was talking to about 6,000 people at a stadium. Mluvil jsem asi k 6 000 lidí na stadionu. Yeah, I was giving a long introduction to a guru. Dělal jsem dlouhé přivítání nebo představení gurua jednoho. Got off stage, had a heart attack. A sestoupil jsem z pódia a měl jsem infarkt. Ended up having to come back to the United States, A pak jsem se musel teda vrátit zpátky do USA. needing quadruple bypass surgery, open heart surgery. Potřeboval jsem Bypass. Bypass. Yeah. otevřenou operaci srdce. Bad shape. Byl jsem ve špatném stavu. And I'm operated on about 4 or 5 days after I'm there. A za 4 a 5 dní mě operují. They bring me in and they cut the ribs open and all that stuff. But what's different about this, Oni mě vezmou na sál, rozříznou mi hrudník, otevřou, ale co bylo jiný, my other 2 near-death experiences, moje ty další 2 zážitky blízké smrti, I was like astral traveling. I was like an angel ghost, a spirit, a consciousness. byl jsem jako, astrálně jsem cestoval, jako když anděl cestuje do různých úrovní. But this one, as soon as I went under, I found myself in a physical body, actual physical body. Ale ten zážitek byl jiný v tom, že najednou jsem se jakoby ocitl ve skutečném fyzickém těle jenom jinde. Duplicate two. It was me. Ale byl jsem to já. 2 me's. One on the operating table Jeden byl na operačním stole and the other one in India. a druhý byl v Indii. And I was told before the heart attack in India V Indii mi předtím bylo řečeno, that in, před tím infarktem, that in 2011 že v roce 2000 that I was supposed to go to the Shiva temple in southern India. jsem měl jít do chrámu Šivy v Jižní Indii. And when I was told that, I thought it was an actual trip. Já jsem si myslel, že to bude jako skutečný výlet. But when I found myself in this body,
když jsem se ocitl v tomhle těle, I'm standing outside the temple they told me to go to. tak jsem najednou stál vedle toho chrámu, kterým mi řekli, že tam půjdu. And the instructions I was given the year before A ten rok právě předtím, než se to stalo, tak jsem dostal instrukce, that I would go there at this time and explore and walk up the hill. že tam budu prostombat a půjdu tam nahoru do kopce nahoru. And since I had 8 hours of surgery, A protože to byla 8hodinová operace, I walked uphill. tak jsem se tam šel prostě projít na tu horu. And I was told at the top of this hill Bylo mi řečeno, že na vrcholu té hory that all the rishis, these great holy men, tam byli rišiové svatí muži, 18 of them, asi 18 z nich, would be waiting for me, že na mě budou čekat and they'd be sitting around sacred fires, a budou tam sedět kolem svatého ohně. but I'd have no questions for them Ale já nebudu mít žádnou otázku. because I know all the answers already. Já už ty odpovědi znám. And so when I walked uphill and saw them A tak když jsem tam vystoupil nahoru a viděl jsem je, sitting around fires on logs and rocks, tam sedí kolem toho ohně, na kládách, na kamenech, it was no surprise. tak mě to nepřekvapilo. What was a surprise Ale co mě překvapilo, was the guru from the ashram who sent me for the reading že guru z toho ashramu, který mě poslal na ten výklad, který mi to předpověděl, he was there. že ten tam byl. And he looks at me A podívá se na mě and he says, a říká, don't give up heart. nevzdávej se srdce. You can skip a few beats, but don't give up heart. Můžeš přeskočit pár úderů, ale nevzdávej se ho. I had been in so much pain and suffering from this heart attack that I really was thinking about, well, I've done enough. Já jsem prožíval tolik bolesti, tolik utrpení tady při tom posledním infarktu, že jsem si říkal, už jsem toho udělal dost. And so he wasn't convincing me. A on mě přesvědčoval. And then these clouds were on this hilltop. Pak tam kolem té hory byla tam oblaka. I hear a voice, A z těch slyším hlas. a soft, beautiful, young, feminine, divine goddess type of an angel voice. Krásný andělský hlas, jako božský. And she says, just let it go. Let the heart stop. Ten ženský hlas říkal, už to nech být, nech to srdce, ať se zastaví. You've done enough. Už toho udělal dost, No karmic debt. nemáš žádný karmický dluh, You don't owe anybody anything. komu nic nedlužíš. Come, I give you peace. Já ti slibuju mír, I give you bliss. blaženost, No pain. žádnou bolest. And all you got to do is just let it go. A všechno, co jsem měl udělat, bylo jenom prostě to nechat být. So the guru Ale ten guru goes, říká, don't give up heart. Skip a few beats, but don't give up heart. I go, můžeš přeskočit pár úderů, ale nevzdávej se toho srdce. so I said, well, what are you going to do for me? A já jsem řekl, a co ty pro mě uděláš teda? And he goes, you come back, I'm going to give you more pain than you ever had in your life. Se vrátíš a já ti dám víc bolesti, než jsi kdy v životě měl. More suffering. Víc utrpení. He says, in the past, you've used your yogic skills to evade pain. A v minulosti si použil svoje jogické schopnosti, aby se zbavil bolesti, But now you're going to have to develop techniques ale teďka budeš muset vyvinout techniky, that you can teach others které budeš moct učit druhý, to overcome the pain. aby bolest překonali. No tricks. Žádný triky. So I'm going, yeah, okay. He's promising me more pain. Já si říkám, no tak jasně, tak ten mi slibuje víc bolesti. This divine goddess has promised me bliss, peace. Ale ten božský hlas, ta bohyně mi slibuje, ale blaženost a mír, Not very convincing argument. což mě úplně moc nepřesvědčovalo. And then the skies, the clouds turn into this panorama of like movies, of faces. A pak se ty oblaka změnily v panorama tváří. Thousands and thousands of faces of men, women, different races, different countries, and cats, a few birds. I ptáky jsem tam viděl. And he tells me that no obligation, Říkáme, nemáš žádnou povinnost. don't have to do it, Nemusíš to dělat. but if I don't come back, Ale když se nevrátím, these people will not receive whatever gift you were going to give them. nebo když se nevrátíš, tak tyhle ty lidi
nedostanou nějaký z těch darů, který si jim mohl dát. Maybe it's just listening to them, Možná to mohlo být jenom, že jim budu naslouchat. touching them in some way spiritually or physically. Buď si jich nějak dotknout, ať duchovně nebo fyzicky. Different degrees, different people. Různé úrovně lidí a různé lidi. But all those faces I saw Ale všechny ty tváře, které jsem viděl, were waiting for what I need to give. čekali na to, co jsem mohl dát. So that wasn't enough. Takže to úplně nestačilo. I'm taking more pain. You know. Já si říkám, víc bolesti, no. And then on the operating table, A pak na tom operačním stole, clear, jump starting my heart mi zase nastartovaly srdce. because I had my lungs shut down, heart was stopped, lungs was stopped. Protože měl jsem zastavené srdce, plíce, So they're bringing me back, tak mě přivedli zpátky, but I got to be put back together. ale museli mě dát sešít zpátky. You know, the rib cage and the skin, and Zavřít hrudní koš, sešít kůži I wake up on the operating table a probudím se na tom operačním stole. in the greatest pain I've ever felt. Největší bolesti, jako jsem kdy v životě zažil. Anesthesia is worn off. Anesthesia. A ta anestezie už právě doběhla, takže už nefungovala. I got a tube down my throat and it's taped. A byl jsem zaintubovaný, bylo to zalepený, zajištěný. I got my eyes taped shut. A moje oči byly přilepený. I'm strapped in. I can't move. Byl jsem přivázaný, jsem si nemohl. And I hear, good. And I hear the doctors saying, A slyšel jsem, jak doktoři říkají, I think our patient feels what's happening. já si myslím, že ten pacient cítí, co uděláme. One doctor says, yeah, the anesthesia's wore off, A ten druhý říká, no jasně, protože už doběhla anestezie. but we only got another 40 minutes. Ale máme ještě další 40 minut. I'm hearing this alive and awake. Slyším a Going. Anyway, so 40 minutes, the longest 40 minutes of my life, I'm feeling everything they're doing. A tohle bylo 40 minut, nejdelší 40 minut mého života, takže jsem cítil všechno, co mi dělalo. And for the next 3-4 weeks, I'm in the hospital. A další 3 nebo 4 týdny, kdy jsem byl v té nemocnici, 5 blood transfusions, more procedures. I'm not doing well. jsem dostal asi 5 dalších transfuzí, nebylo mi dobře, nelepšil jsem se. But every time I go to sleep, Ale vždycky, když jsem šel spát, I'm back on the mountaintop, tak jsem byl zpátky na té hoře. getting this argument. Pořád tam probíhala ta hádka. And I'm hearing this guru guy go, you don't give up heart, you can skip a few beats. Já slyším toho guru, který říká, nevzdávej se srdce, můžeš pár úderů přeskočit, ale nevzdávej se ho. Day after day after day, I'm hearing that. Still haven't changed my mind. Pořád jsem se nerozhodl. I'm going down for another heart procedure, A pak mě vezou na další proceduru and my phone in the hospital room rings. a najednou zazvonil telefon v nemocniční místnosti. And I answer it, and he goes, you. Don't give up heart. You can skip a few beats. Já jsem zvedl telefon a tam se ozvalo to samé. Byle, vzdávej se srdce, můžeš pár úderů přeskočit. And I'm going, what? A říkám, cože? He goes, don't give up heart. You can skip a few beats, but don't give up heart. Nevzdávej se srdce. And then he goes, I'm sending 100 people to the temple at the ashram A pak říká, posílám 100 lidí tady do chrámu v ashramu, to pray for you, aby se o tebe modlili. but I've already told them that I'm going to cure you. Ale už jsem jim řekl, že tě vylečí. Don't embarrass me. Tak mě nestrapni. Don't die. Right? Neumírej. Anyway, so there's a lot more with that experience, and it gets really deeper, and there was more mystical things happen. Tahle zkušenost byla mnohem hlubší a bylo tam víc mystických prvků. But each of those are so different than anybody else's. I've looked at them, I've watched them. Ale každá z těch 3 byla jiná než ostatní lidi, který jsem poznal. So I really believe that the person having the experience is filtered through their own everything. Takže věřím tomu, že ten člověk, který zažívá tu zkušenost, tak je to filtrování skrze něj. Through their own spiritual beliefs, Skrze religious beliefs. víry, náboženský víry, přesvědčení. But
Anyway, that was 3 near-death experiences. To byly ty moje 3 zážitky. And I believe your question was, did I see God or Jesus or a dog? Že jste se asi chtěla zeptat, jestli jste viděl Krista nebo Boha. No, but wherever I went, I felt I was, the inner me and the outer me was talking to my higher me. That was Kamkoliv jsem all šel, one. tak jsem cítil, že moje nižší a vyšší já spolu komunikovali, že to bylo prostě všude tam. Thank you. Different, huh? Jiný to je. Tyto 3 zkušenosti These 3 experiences vás vybavili do života pro novou cestu, proto abyste učil všechny ty obličeje, které jste zahlédl. Did these 3 experiences equip you for your new path to teach all those people you saw? Absolutely. Absolutely. Prosto. What I'm doing now on this worldwide tour To, co teďka dělám na svojí světové tour, is directly related to those faces I saw. je přímo spojené s těmi tvářemi, které jsem tam. Some of them in Czechoslovakia. Některý jsou i v Československu. Viděl jste mě tam? Have Oh, you yeah. seen me there? Did you see me there? You want me to answer yes? Yes. Ano. Yes. But you knew that already before you asked. Ale vy už jste You knew věděla, that. když jste se zeptala. And I've affected people in different ways. A měl jsem na lidi vliv v různých oblastech sebe sama. I've seen some amazing results from what I'm doing. A viděl jsem nějaké úžasné výsledky toho, co dělám. And what I'm doing is really nothing more than A to, co dělám, není opravdu nic víc než presenting a real basic childlike approach. vlastně prosazování opravdu takového dětského přístupu. I'm just selling love. Selling, did you say? Selling, giving, gifting. Yeah. Love is everything. Láska je všechno. And I'm teaching people to love themselves. A já učím lidi, aby milovali sami sebe. And that's the beginning of self-healing. A to je vždycky začátek léčení sebe sama. And I'm teaching them to forgive themselves A učím je, aby si odpustili. so they can move forward. Aby se mohli pohnout dopředu. No shame, no guilt. Žádná vina, žádný stud. And most importantly, A hlavně I'm teaching people that to have gratitude učím, aby měli vděčnost. for everything that comes to them. Aby měli vděčnost za všechno, co The se good, jim stane. the bad, and the ugly. All of it. Dobrý, špatný, škaredý. Za všechno. So I don't tell people this is your lesson. Já neříkám lidem, to je tvoje lekce. Yeah, you're getting a lesson, school. Lekci, jsi ve škole. I say this is your gift. A já říkám, tohle je tvůj dar. If you have cancer Pokud máš rakovinu, or whatever, it's a gift. to dar, Find out what the gift truly is. tak zkus najít to, co ten dar skutečně je. Everything happens to you as it's supposed to happen. Všechno se děje tak, jak má. Nothing random. Není nic náhodou. Nothing is happening to you that you didn't earn or manifest. Neděje se ti nic, co jsi buď nezasloužila, anebo co jsi nevytvořila, co jsi nemanifestovala. But there's no punishment. Ale není to žádný trestán. To neexistuje. It's all happening to elevate your spiritual energy, Všechno se to děje, aby to pozvedlo tvůj duchovní energii take you to the next level of your spiritual journey. na tvůj další stupeň tvůj duchovní cesty. So in my case, with my cancer, Takže v mém případě, co týče rakoviny, in the last 3 years, I've had 15 facial surgeries. v posledních 3 let jsem měl 15 operací obličeje. Nose cutting off 3 times. 3krát mě odřízli On. pryč. This is my shoulder. To je z mýho ramene otvořený. Forehead cut off. Top of the head 3 times cut open. Vršek hlavy. Big tumors taken out of right below my eye sockets here. Měl jsem velký tumory pod očima. Over 300 and some stitches in the face, Přes 300 stehů v obličeji. and not one pain pill. A ani jednu tabletku proti bolesti. I decided to find a way to take care of the pain. A já jsem se rozhodl, že naučím se způsob, nebo že najdu cestu, jak se s tou bolestí vypořádat. So in my workshops, I teach self-healing, which takes away pain. Takže na těch workshopech učím sebeléčení, které... But again, we all get there. We're all one. It's like, okay, wake up. Here we go. Love is the answer to everything. Any question you ask me, the answer is love. Love, love.
Love. Lásky odpověď na všechno. Na cokoliv se mě zeptáte, tak řeknu láska. Thank you for having me on your show. Děkujeme i vám, divákům, za důvěru a staňte se členy Klubu moderní spirituality a díky tomu můžete podporovat další rozhovory, které budou vznikat. Pod videem stačí kliknout a stanete se součástí Klubu moderní spirituality. Dejte si odběr, aby vám žádné video už neuniklo.